byly pohromadě? Nebo jste se to přeci jenom vzal každou zvlášť, jednu k sobovým mlýnům, druhou na Staroměstské náměstí? Musel jste je rozdělit, nebo šlo to, že by chodili společně? Užívali jsme si to s každou zvlášť a posléze byla závěrečná společná fotografie na titulu. Já musím říct, že v tuto chvíli takto všichni pohromadě, to je vaše přátelé na zbrojní pas. To je na zbrojní pas. Bylo ostře na byto? Byla nějaká ochranka třeba? Musel se vítat, přece jenom davy se vrhali? Nebyla, my jsme početný tým. Děkuju, já se zeptám Kateřiny. Focení, to je prostě, to je váš život. Nicméně bylo tady něco takového, co překvapilo? Dobrý večer, dámy a pánové. Já mám velkou klaustrofobii z výšek a má podmínka při focení byla hlavně ne fotit výšky. A Petr je špímář, který řekl při prvním focení vylez na Karlův most a tvař se přirozeně. Ale já jsem profík a myslím si, že podle toho ta fotka dopadla. Byla úžasná atmosféra, skvělí lidi se sešli a myslím si, že ten kalendář je velice krásný. Felixi, ty budeš late a late. A dámy samozřejmě taky. Tak já želám tomuto kalendáři, aby měřil čas spravedlivě, což jistě bude, aby kdykoliv se na ně podíváte, abyste měli dobrý pocit. No a samozřejmě, aby vám k tomu třeba vyhrávala příjemná muzika, protože když kvotr je takový muzikant, tak by bylo hezké, aby přeci jenom myslel někde, kde bude krásné prostředí. Takže je to tady, prosím, hop! A jdeme na toho. Hodně štěstí a hodně příjemných pohledů. Samozřejmě tento nás čeká i na vás. Na zdravíčko. Vánoce. Už máš nakoupeny všechny dárky nebo je budeš kupovat na poslední chvíli? No, asi to vypadá tak, že jako každý rok to budu kupovat 24. 23. Takže nemám ještě ani jeden. Jak vypadá tvůj štědrý den, takže nakupováním dárků předpokládám a co dál? Tak pomáhám mamce vařit, aby na to nebyla sama a vlastně pohádky, klídek. Zpíváte koledy? Zpívali jsme, když jsem byl malej, ale teď už nějak ne, já nerad zpívám. Na nový rok dáváš si předsevzetí? Přemýšlím, jako když jsem si dal předsevzetí a myslím, že ne. Připravuješ pro fanoušky nějakou svoji desku v příštím roce, nebo co nového pro ně chystáš? Teď vlastně dokončuju, už mám skoro dotečeno a v příštím roce bude nová deska, takže se mají na co těšit. 50 tisíc po druhé. 50 tisíc po třetí a je to vaše. Děkujeme mnohokrát, velký podlesk. A samozřejmě musím říct, že certifikát, kde předám, tak je vlastně lepší podpis na tomto krásném obraze. A musím říct, že předám UNICEF. Zástupkyní UNICEFu je paní Ivana Svobodová. Moc vám děkuji za tento krásný příspěvek naší práci. A velice děkuji Look magazínu.
tady úžasnou podporu dlouhodobou, velice si toho vážíme. Jsi spokojený s fotografiemi? Jsem, já si myslím, že jsou úžasný, že se nám hodně podařili, s holkama byla skvělá spolupráce, takže myslím, že ten výsledek stojí za to. Která z fotografií je pro tebe ta nejlepší? To se nedá říct, ale asi ta společná, kdy jsme si užili legraci se všema holkama najednou, to si myslím, že to byla taková nejlepší atmosféra. V příštím roce máš určitě v plánu další kalendář, už víš, jaký by to bylo téma? Máme téma připraveno, ještě se na něm domlouváme a mělo by to být něco trošku úplně odlišného, něco, co není spojeno s žádným modním návrhářem, byť spolupráce s Petrem je vynikající, ale tentokrát bychom rádi udělali úplně jiný koncept a jenom prozradím, že to bude pravděpodobně v Čechách, v jedné malé výsce a bude to mít velmi osobitý styl. A teď úplně z jiného soudku, blíží se Vánoce, seš typ, který už má nakoupený dárky nebo je kupuje na poslední chvíli? Já nemám nakoupený ještě ani jeden dárek. A předsevzetí do nového roku si dáváš? To nedělám. Já se snažím rozhodovat se vždycky, když mi něco napadne nebo když se něčem rozhodnu a nemá to souvislost nikdy s koncem roku. Osobně sama za sebe musím říct, mně se nejvíc líbí jedna fotka ze Staroměstského náměstí a to proto, že bylo celkem brzo ráno, 9. nebo 10. hodina, takže sluníčko bylo relativně čerstvý a pak samozřejmě taková ta klasická Marilyn Monroe, kde jsem to já, jsem vysmátá. A jako práce byla výborná, jo, a jak už jsem prostě vzpomínala předtím tady jako u jedným interview, tak hlavně nejlepší zážitek je fakt z toho Staromáku, jak jsme fotili tu Merlin, tak lidi si skutečně mysleli, že jsme nějaká atrakce na Staromáku a pořád strašně si říkali, jo, uděláme tady fotku a 5 euro, a já říkám, ne, 5 euro, 10 euro, jo, takže já si fakt říkám, kdybychom na to měli žaludek, tak bychom určitě vydělali, ale zas na druhou stranu musíme pracovat a musíme fotit, takže Look Magazine focení bylo určitě výborný. A máš nějakou i jinou historku s focení, nebo jenom tady tu příhodu? Jejda, historkám. Tak určitě ještě samozřejmě vlastně to byl den, kdy jsme všechny 4 děvčata společně dofocovali společnou fotku, tak skutečně byla strašná zima v těch mini šatičkách a Petr Vojtíšek nás skutečně dal někde u hradu jsme byli a bylo to strašně vysoko a pod náma byl strašný stráz a on říká, Julčo, pojď, ty jsi takový frajer, ty jsi taková ráze, ty tam stoupneš a říkám, já. A teď jsem v těch obrovských štoklách vyšla na ten patník. A teď jsem se tam takhle postavila a teď jsem se takhle podívala dolů, říkám, ne, a to jsem fakt skutečně frajer normálně. A tak jako historka, spíš jako to bylo pohodový příjemný a spíš se takhle pořád čekalo na sluníčko, protože to byla taková ta doba, bylo to září a už moc sluníčko nesvítilo. Takže bylo to skutečně celkem těžký čekat a vím, že jsme v obleku Marilyn Monroe čekali tak možná 2 hodiny, až vyšlo sluníčko. Která z fotek se ti nejvíce líbí? Tak ta predná, kde jsme všetky. A ještě ta, kterou mám ty tygrové šaty. Máš nějakou historku z focení nebo ne? Mám. Například, keď jsem byla na loďke, tak jsem musela stát na tom špice. A strašně to kolísalo, takže jsem musela udržovat rovnováhu, tak to bylo trošku také těžší. Blíží se Vánoce, už máš nakoupeny dárky nebo je budeš kupovat až poslední den? Některé mám a některé si nechávám na neskôr. Jaký byl tvůj nejlepší dárek vánoční? Asi můj habinko, štěňátko. Dáváš si předsevzetí do nového roku? Ani ne, nedávám.